Super trendy! Ahoj všichni, vítejte u dalšího videa. Dneska se podíváme na dvě kratší teorie k filmu Ant-Man a Wasp Quantumania, který se na nás chystá už příští týden do kina. A proto se podíváme na dvě zajímavé a dost pravděpodobné teorie, které by se v tomto filmu mohly naplnit. Tou první je, že někdo uvěznil Kanga do obyvatele Quantum Realm, a ta druhá je zase o tom, že Scott Lang v tomto filmu nejspíš zemře. Tak už nebudu napínat a jdeme si to rozebrat do videa. Kang Dobyvatel bude jedním z nejmocnějších padouchů v MCU a zároveň hlavním záporákem pro další Avengers. Tak proč tohle traileru na Ant-Mana vypadá, že je uvězněn v Quantum Realm? Po postavě He Who Remains se nám v Ant-Man a Wasp Quantumania konečně představí Kang Dobyvatel v Marvelovském vesmíru a odhalí, proč se hlavní padouch multiversáky nachází v Quantum Realm. Nejnovější upoutávka na nadcházející film páté fáze ukazuje Kanga, jak hledá pomoc Scotta Langa a jeho přátel poté, co uvízli v Quantum Realm, což vede k úvahám o tom, proč by bytost tak mocná jako Kang vůbec potřebovala něčí pomoc. Jedna z internetových teorií ale naznačuje, že Kang je ve skutečnosti vězněn v Quantum Realm a teprve nyní chce využít příležitosti k útěku a opětovnému rozpoutání multiverzní války. Ačkoliv se Kang nejspíš objeví i v dalších filmech páté a šesté fáze, tak Quantumania je zatím jediným potvrzeným výskytem této postavy před Avengers Kang's Dynasty. Navíc je jasné, že Kang má úzkou vazbu na multiverzum, přičemž alespoň jedna jeho varianta se už ukázala v seriálu Loki. Nyní bychom se ale už měli seznámit s postavou Kanga jako takovou, což by tedy mělo nastat skrz jeho zdánlivé uvěznění v Quantum Realm. Takže, proč by vlastně Kang potřeboval pomoci od Avengerů, kteří se navíc neřadí k těm nejsilnějším, ale mají potřebné schopnosti pro uniknutí z Quantum Realm? Quantumania by totiž mohla představit Kanga Dobyvatele uprostřed jeho návratu poté, co byl poražen při jednom ze svých předchozích dobývání. Ačkoliv se mu podařilo vybudovat město, kterému může vládnout, tak Kang chce ovládnout celé multiverzu a nespokojí se jenom s ovládnutím Quantum Realm. Kangova zjevná stagnace, která se ukáže v Quantumania, tak naznačuje, že je možná ve skutečnosti vězněm udrženým v Quantum Realm proti své vůli. Konec konců, bytost tak úzce spjatá s cestováním v čase a napříč multiverzem, by mohla být držena pouze v tak rozsáhlé a pravidla popírající říši, jako je právě Quantum Realm, která existuje mimo samotný čas. To by vysvětlovalo, proč Kang nebyl přítomen v událostem Infinity Ságy a proč potřebuje pomoc Scotta Langa. Navíc, pokud by se mu podařilo uniknout, tak by Kang byl dokonale připraven na bitvu s Avengers v jejich příští týmovce s podtitulem Kang's Dynasty. Pokud by se tedy vyplnilo, že je Kang držen proti své vůli v Quantum Realm, tak je tu pak pochopitelně otázka, kdo ho tam dokázal uvěznit. Asi tou první a nejpravděpodobnější možností je Kangova multivesmírná varianta jménem He Who Remains. Představil se ve finále první série Lokiho a odhalil se jako strůjce posvátné časové linie, neboli Sacred Timeline. Ačkoliv skutečné motivace této Kangovy varianty nebyly zcela jasné, tak se zdálo, že aktivně pracuje na tom, aby zabránil svým daleko horším paralelním variantám v rozpoutání války, která by rozhodla o tom, kdo bude vládnout celému multiverzu. Je tedy možné, že to byl právě on, kdo Kanga Dobyvatele uvěznil v Quantum Realm, a nakonec vytvořil úřad Time Variance Authority, aby zajistil, že se v budoucích časových liniích už nikdy neobjeví žádná jeho podobná varianta, jakou byl právě Kang Dobyvatel. To pochopitelně nahrává teorii o tom, že Kang Dobyvatel je přeživším multiverzní války. Pokud Kang tuto válku oproti ostatním variantám nakonec prohrál, tak je možné, že ho He Who Remains uvěznil ve snaze zabránit tomu, aby se multiverzum zhroutilo samo do sebe. Nezapomínejme ale, že za Kangovým uvězněním však mohou stát i jiné bytosti, které jsou ještě mocnější než Kang a jeho varianty. Za Kangovu porážku mohou být zodpovědní třeba samotní Celestials, kteří se do MCU vrátili ve filmu Eternals, a o jeho osudu také mohl rozhodnout Living Tribunal, což je vesmírná entita známá z komiksů, která se ale ve filmech zatím neobjevila. Pokud je tedy Kang uvězněn, tak se bude snažit utéct, což už naznačili i trailery. Takže, jak by se mu to mohlo povést? Jelikož Kang má nahradit Thanose na pozici hlavního záporáka v MCU, tak by mělo být skoro jisté, že se skutečně osvobodí ze svého vězení v Quantum Realm a znovu způsobí válku v multiverzu. Jedna z Kangových možností útěku vede pochopitelně k tomu, proč vůbec potřebuje Ant-Manovu pomoc.
Scott Lang je totiž jedním z mála lidí, kteří se mohou dostat k filmovým částicím, tedy jedinému známému způsobu pro vstup a návrat z Quantum Realm. Kang tak pravděpodobně požádá Scotta o pomoc při hledání dalších film Particles, aby mohl jednou provždy uniknout ze svého vězení v Quantum Realm. Až tedy Kang vlastně nevyhnutelně unikne, tak bude připraven na nadcházející konfrontaci s Avengers, protože jeho propuštění bude bez pochyby znamenat hrozbu pro celé multiverzum. Quantumania může předestřít budoucnost MCU pod Kangovou nadvládou a odhalit ty nejhorší obavy, které měl He Who Remains ohledně svých dalších variant. Jako první film páté fáze, snad Ant-Man a Wasp Quantumania, konečně šlápne na plyn celého multiverza, v němž se Kang dobyvatel definitivně vrátí k moci a započne svou cestu do konečného konfliktu s Avengers. Ale ještě než půjdeme na druhou teorii o tom, jestli ve filmu zemře Scott Lang, tak vy nezapomeňte dát like tomuto videu a do komentářů mi dejte vědět, jaká z teorií k filmu Ant-Man a Wasp Quantumania se podle vás vyplní. Bude to, že Kang dobyvatel je v Quantum Realm uvězněný, nebo snad, že Scott Lang ve filmu zemře? Vyznění závěrečného traileru na třetího Ant-Mana bylo opravdu takové, abychom si mysleli, že Scott Lang zemře. Pochopitelná otázka tak je, jestli se to skutečně stane. Scott Lang v podání Paula Rudda bude mít v rámci MCU už třetí solový film, což s výjimkou Thora zatím znamenalo konec alespoň pro účast v solových filmech ostatních hrdinů. Navíc Scott je vlastně zloděj, který využil svou druhou šanci. To ze Scotta sice dělá jednoho z nejsympatičtějších marvelovských hrdinů, ale na druhou stranu nemá v Avengers tak silné postavení, jako měl třeba Tony Stark nebo Steve Rogers. Na druhou stranu, i když se Scott ve čtvrté fázi neukázal, tak dle traileru je jasné, že se stal také celebritou, jelikož v záchraně světa před Thanosem sehrál dost podstatnou roli. Finální trailer také slíbil, že Ant-Man a Wasp Quantumania bude začátkem nové dynastie, což jednak jasně naznačuje, že slouží jako přímá příprava na Avengers Kang's Dynasty a jednak i, že začne nová dynastie, co se Ant-Manu týče. Scottova dcera Cassie je totiž v komiksech známá jako Stature a i ve třetím Ant-Manovi se naplno představí a dost možná převezme pochodeň po Scottovi. Takováto generační obměna se většinou neobejde bez konce té starší generace. Ať už tím, že Scott pověsí svůj kostým na hřebík, nebo že ve svém třetím filmu zemře. Kdo by tedy mohl Scotta zabít? Quantumania pochopitelně představí hlavní verzi Kanga dobyvatele, takže je dost pravděpodobné, že Scotta zabije právě on, čímž dá motivaci Cassie Lang do příštích Avengers. Tento válečník cestující časem v komiksech slouží jako jeden z největších nepřátel pro Avengers. Kangovo ovládání času znamená, že je v podstatě hrozbou na úrovni Thanose a možná i větší, protože může kdykoliv přepsat historii, aby se jeho porážka vůbec nestala. Kang dobyvatel je nepřítel, který už mnohokrát svedl boj se všemi Avengers, tedy co se komiksu týče, a podle posledního traileru na Ant-Mana to vypadá, že minimálně se Scottem si pěkně pohraje. Nejprve ale se Scottem vstoupí do nepravděpodobného partnerství, výměnou za naději, že Scott získá 5 let ztraceného času se svou dcerou. Jedná se samozřejmě o dohodu s ďáblem, která se nevyhnutelně zvrtne, a to znamená, že za ni bude Scott muset zaplatit. Ant-Man ale není schopen porazit Kanga v otevřeném boji, takže je dost možné, že právě v souboji s Kangem zemře, a to hlavně pokud mu sežene Pym Particles, čímž proti němu ztratí svou hlavní výhodu. Smrt Ant-Mana v MCU by Kangovi rozhodně zajistila velkou pozici síly, protože potřebuje odstranit konkurenci v podobě Pym Particles. Vzhledem k tomu, že Ant-Man a Wasp Quantumania zatím vypadá jako přímý prolog Avengers Kang's Dynasty, tak se dá předpokládat, že od této chvíle bude Kang v MCU přítomen pravidelně. Kdyby tedy Kang začal zabitím jednoho z nejsympatičtějších Avengers, tak by to podtrhlo jeho status hrozby v MCU. Kromě Kanga je tu ale ještě jedna osoba, která by mohla Ant-Mana zabít. No a to je sám Scott Lang. Typickou zbraní Scotta Langa jsou zti. Dost pravděpodobně tak vytvoří scénář, v něm jak on, tak Kang prostě oba musí prohrát. Pro Scotta to pravděpodobně znamená, že ztratí jakoukoliv šanci na další vztah se svou milovanou dcerou Cassie, kterou bude nově hrát Catherine Newton. Nejpravděpodobnější tedy podle mě je, že se Ant-Man ve finální bitvě sám obětuje a zachrání svět podobně jako Iron Man na konci Endgame. I když asi jen zdánlivě, protože Kang se přece jen musí nějak dostat do dalších Avengers.
Tím by se tedy z Cassie Lang stala superhrdinka Stature a na počest svého otce by pak proti Kangovi mohla založit Young Avengers. Nezapomínejme ale, že trailery na Marvel filmy rády mystifikují a nejinak tomu může být i v tomto případě. To už je ale ode mě k videu vše. Já děkuji všem, co se na video podívali až do konce a do komentářů mi dejte vědět, jaká z teorií k filmu Ant-Man a Wasp Quantumania se podle vás vyplní. Bude to, že Kang dobyvatel je v Quantum Realm uvězněný, nebo snad, že Scott Lang ve filmu zemře? Zatím se mějte krásně a uslyšíme se zase u dalšího videa.